strašně se jíčka seči. BKV 111, BKV, tomu pro vás zprávu příjem. BKV 111, pojďte zprávu příjem. BKV 111, BKV 100, sousedí se nemůžou dobouchat, pravděpodobně jedna osoba je uvnitř příjem. BKV 121 jsme na místě zátahu, stojíme před budovou pátého nadzemního podkrovního podlaží, vychází černý kouř, provádíme průzkum příjem. BKV 121 pojede jsme prvotní průzkum, zatím jsme nikoho bytě nenašli, plameny už šlají z třetí ven příjem. Come on.